To bylo tam, jsme to skončili. Jožko, kdy jsme to skončili? Já nevím. No. No k té atmosféře, no. Jasné. Ale můžeš to říct, jako, to jsi řekl teďka mimo tu kameru aspoň. Dobře, aspoň. Když se optám, ty jsi odkud? Já jsem z Velké nad Veličkou, my tam hory nemáme na Hordňansku. A Velké, ne... Binde. Toto. Dej to. Za chvíli. Za chvíli, daj to na ruku. Jo, takže... A já spíš bych řekl, že jsi od Lohovca. Protože tam je toto klasické tor, jak říkáš, říkáš. No, my to hře neznáme, no. ale vidíš to, já jsem z Hornácka, nejsou tady na spodu. Ano, velká nad Veličku. Velká nad Veličkou, co bylo tady z Tvrdoní, z Ruda Tuček. No, jasně, Ruda tam má svou porážkovou hrubé vrtky. A bývá v Lednici. Aj. A to je tvrdonský nestor. Aj, když si to vezmeš. Aj, šikovný. No dobré, no tak teďka k tým horám. Tak myslíš si, že ty hory budou se zlepšovat nebo budou upadat? Co si mi, jaký máš ty na to názor? Jo? Oni teďka jdou, já nechci kritizovat, ale ty jsi pravidelný záleží účastník. Záleží to na rodiče, jak aby sem ty děcka poslali, i když se nepošlují, tak ty hory nebudou. Je to tak? Protože hromada lidí třeba nechodí v kroji, ale děcka pošlují v kroji. Protože je tady počovna krojů, jsou tady tři obecní kroje. Říkám, tři pro holky, tři pro klučiči. A ještě někteří v Remcaju a nechcou v ten jít. Jako někde, co by za to dali. Když má někde obecní kroj. A když má jedna, svůj, když má svůj, jak, to je jiší, co? Ano, ale někdo zase řekne na druhou stránku, stojí to moc peněz, ale tady je velká výhoda, obecní úřad, a když se prodělá, zaplatí zbytek hodně. Pomáhá hodně. Hodně. To je velká síla. Já si myslím, že obecně, jinak by to nešlo. To je gigant takovéto malé obci. Jaký starosta? No. Starosta. To chci říct také. Jaký je starosta? Starosta. O to občana, který tady žije. Budou volby, bude starosta zas, už byl pětkrát nebo šestkrát. No. Byl asi pětkrát starostu, jednou místo starostu, opravdu. Jako já mu to přeju, nech mu to vytrpět do důchodu, protože je mladší. A snaží se. Udělal hodně pro to něco. Ale to bude boj. No, to už nechám na občanoch Tvrdonic, pochopitelně. Ano, na občanoch Tvrdonic, a protože když toto jsme zamíkali, teď politiku je 8 stran. Tady je 8? 8, ne, 8 stran, ano. Subjektů, 8. Ano. Subjektů. Ne stran, jako celkem zamontrovat. Ano, 8. To je pěkné. A Spixa bude volit. To je velmi silné. Což bude hodně zvláštní. Jožko, děkuju. To zamálo. Děkuju. A jdem se podívat, teďka nějaké solo, ne? No, ano, je tam něco. A ty jsi hasič? Nejsi hasič? Ale byl hasič. Býval, no. Proto, ale jsi organizátor. No. Ne to vidět, že tady organizuješ. Tady to spíš organizuje žena. Jožine, děkuju. Jo.